Karla, ty máš svoji přednášku na Marketing Festivalu. Jaké jsou tvoje dojmy z toho? Všeobecně Marketing Festival je super a já jsem rád, že jsem tu mohl přinést i trochu Facebooku. Myslím si, že je dobrý, aby lidi věděli, že tohle médium má prostě potenciál, že minimálně stojí za toho zkusit. Jasně, tak my tady máme ještě pár otázek, které zůstaly nezodpovězený ze slajda, takže s nimi začneme. Real-timeové automatické strategie. Jaká je to vlastně, je to vůbec jako real-time ve smyslu kooperace Facebook Ads API a Google Analytics? Jo, záleží samozřejmě na platformě, která tuto možnost poskytuje. Doporučené jako synchronizování do PMD platform od Facebooku je 5 minut. Čili jakoby ten minimální interval synchronizace může být 5 minut. A potom do Google Analytics je to další 5 minut, nebo je to? Většinou se synchronizuje jakoby ve stejném čase, jo, aby ty data byly jakoby svěží z obou dvou systémů. Jasně, OK. Jaký je rozdíl mezi Facebook prediktivním marketingem a podobnými publiky v AdWords? Jo, tak především je nutné si uvědomit, že Facebook má podstatně přesnější data o uživatelích, co se týče jejich opravdu reálné fyzické identity. Nejsou to pouze data, které člověk napíše do Facebooku, ale i to, jak se chová i mimo Facebook, či jaký má vzorce chování na jakých webech a tak dále. Ale jsou to i za třetí data, které si Facebook koupí, jsou to offlineové data, které si napáruje pomocí uživatelského jména, příjmení, datumu narození. Těch dat je opravdu hodně a Facebook všechny tyto data používá k tomu, aby vytvořil lookalike audiences či podobné lidi ve velmi přesném měřítku. Ono samozřejmě záleží, jak moc dobré mám vstupní data, ale tuhle technologii vyvíjí podstatně déle než Facebook a má s ním dobré zkušenosti. Ale je to o tom vyzkoušet. Jasně. Ještě mě tak tomu jako trochu napadá, není to pro ty uživatele trochu jako strašidelné, že ho takhle jako sledují všude možně a všechno o něm ví? Tak ono to nikdy není přístupné inzerentovi, takže by viděl přímo konkrétního uživatele. Ten minimum množství lidí, co jde cílit, aby se právě zachovala anonymita, je 100. A v podstatě je to naprosto stejné jako Google. Bohužel prostě tímto směrem se remarketing vydává. Jasně. Okay. Fajn. Jo. S tím mám tak jako vlastní zkušenosti ze svých reklam. Proč reklamy nikdy nefungují, přestože publikum je dostatečně široké a zároveň ta nabídka je dostatečně vysoká? Jo, tam můžou být dva důvody. A první je, když se člověk zamyslí na takovým těm vzorečkem, co jsem ukazoval, který se používají pro výpočet efektivního CPM v aukcích, tak strašně důležitý je click-through rate estimator. A v momentě, kdy Facebook vidí historicky, že prostě ten člověk neklikal na reklamy, které dělám, tak i když tvořím nové a nové, tak mě může právě postihnout to, že ten click-through rate estimator není dostatečně vysoký na to, abych vůbec prošel do aukce. Nebo to může být špatný feedback uživatelů na mé reklamy, toho konkrétního uživatele, to vždycky per user počítáno. A další, co si lidi často neuvědomují, je, že Facebook nedovolí zobrazit v newsfeedu 2 reklamy od stejné page. To znamená, že často je to, že už si prostě člověk tu svoji impresi vyčerpal a tím pádem prostě nemůže být zobrazen. A jak se proti tomu třeba bráníme? Jak s tím potom pracovat? Pokud se mi tohle stane, že nastavím reklamu, mám tam vysoký rozpočet, vysokou nabídku a nevidím žádné zobrazení. Jo, tak určitě je dobré dát jiný bidding, čili pokud nefunguje CPC, tak zkusit CPM. Vždycky je lepší vytvořit tu reklamu znova, pokud nejde celá kampaň, tak vytvořit celou kampaň znova. A občas to pomůže. Pomůže to a důležité je si uvědomovat to pravidlo, že prostě jeden člověk za jeden den má pouze jednou reklamu v newsfeedu od daného inzerenta. A ještě někoho vlastně zajímalo, jestli je lepší používat teda CPC nebo CPM, protože já jsem třeba zvyklejší na CPC, protože ho můžu víc jako kontrolovat
Jo. a přijde mi jako vhodnější. A držel bych se toho best practice, který jsem ukazoval na přednášce. A pokud mám dostatečně velkou audience, kterou cílím, a vím, že budu mít dost konverzí, aby se Facebook byl schopný naučit algoritmicky, na jaké lidi z nich cílit, tak používat OCPM. Pokud nechci riskovat, chci platit za kliky, tak CPC. A pokud targetuju opravdu lidi, kterých chci zasáhnout, vím o tom, že jsou to ty správní lidi. Je to můj custom audience, website custom audience, tak CPM. Díky. Jo. Bude cílení v rámci Atlas platformy znamenat, že budeme vlastně schopni využít jako Facebook dat v OpenRTB? A co za to Facebook bude chtít? Jo. A je to opravdu velmi podobné jako DoubleClick, čili bude to pouze pro jakoby dostatečně velké spendery a umožní to opravdu cílení facebookové v rámci RTB. Co je dostatečně velký spender pro Facebook? A to záleží na regionu, ale obecně, aby člověk nebyl považovaný za SMB, čili jakoby klienta, který nemůže mít živého Facebook account manažera, tak by měl spendovat více než 10 000 euro. Nicméně, aby byl opravdu signifikantní, tak je to 100 000 až 1 000 000 euro měsíčně. Což u nás v Česku úplně není reálný, nebo je? Ono to je reálný, pokud se člověk neomezuje pouze na Česko. My známe třeba super příklad Vinted, kteří jsou z Litvy. V Litvě by nikdy nemohli prospendovat tolik, aby byli tak jakoby zajímaví pro Facebook. Nicméně tím, že spendují do celého světa, tak vlastně mají větší možnost. Jasně. No a vlastně jako zajímavá otázka, co local awareness ads budou někdy v Česku, zatím jak to funguje v Americe? A samozřejmě, že Facebook má spoustu case studies, už jak to funguje v Americe, čili teď co jsou výsledky, jak vypadají velmi dobře. On to prostě toho člověka zasáhne opravdu v místě, kde ho to zasáhnout má. A v České republice to není dostupné, to pouze v Americe a záleží na interních roadmapách Facebooku, kdy to bude rolovat do kterých zemí. Obecně jde vždycky jakoby ze západu na východ. A může to být záležitost několika měsíců. Většinou je to pro PMD partnery dostupné s předstihem, aby mohli testovat, dávat Facebooku z toho nějaké feedbacky a aby vlastně Facebook víc věděl, kde to použít a jak. Ještě teďka takhle napadá. Občas se mi stávalo, že třeba já už jsem měla nové rozhraní reklam a moji kolegové ještě ne. Jo. A je nějaký algoritmus, podle kterého se to jako určuje, nebo? Jo, a v podstatě je to tak, že oni, když rolují nějakou novou feature, tak jdou za prvé geograficky a za druhé záleží, které datacentrum zrovna má na starosti váš account. To znamená, že jedno datacentrum už může jakoby být v novější verzi, nějaké může být ve starší verzi, čili jsou s tím hodně komplikace. Obecně je to nepředvídatelné. Jo, takže je to prostě čistě náhodný. Jo, je to v podstatě, záleží na hodně faktorech, kterými se Facebook řídí při migracích. Perfektní, tak já ti moc děkuju Jo, a už si zbytek já festivalu. taky. Jo, díky. Čau.